Krušku, děkuji. Dáno, ahoj. Natala, ne. Melkrada, díky. Davide, díky. A co? Dejme tu makronku. Děkuji za sledování. Tak nemáš běhat trošku, škodí si to. Lenko, děkuji, že tě ráda pomůžu. Děkuji. Děkuji. Pročko, jestli to chceš rozjet. Už mohl být dál, dobrý týdý. Večerko, zase čuj. Petrinko, děkuji. Budeš večer streamovat? Nevím. Nikole, děkuji. Depsus, děkuji. Počem. Počem. Zapni to. Počem. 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 Máš pozastavený s tím, láska. Se loučíme, pamatujeme, že na to je láska. Děkuji, děkuji. A jo, 3000 lidí, zdravím. Když posílá dálky, abys mohla mít peníze. Nemusíte mi lidičky posílat dárky. Honza Spilka, děkuji. Děkuji. Nevím, Týnuš. Ano, co se to za chvilku vypne asi. Bének, nebuď smutná. Nic jsem ti neudělal, šla ty konverzace, viď? Prostě mě dvojně, tak by byl 30% bezchotná. Vím, co pro tebe říká na sociálních sítích, ano. Líno, Natálie, děkuji. David Klaas, děkuji. Depsus Davide, díky. Tisíc lidí jsou tu do toho víc od ní dostali. A to by pro někoho vytrčí. Bych ti už minimálně peč na to zajímavé. No, to si myslíte. Už je tak zlá, to nevím. Veliko, děkuji. Co? Co se máš? Obyčej, jako, sedíme několik dní na mě, ne? Obyčej, pak neplatí. Chce se říkat, že jako... Děkuji za kočíka. Že to nechápu, to nevím, že to. Trvá, že se stačí. Nic, nebudete se o tom. Že závidíme,
vítejte všichni tady. Magde spánu, nevím, asi nic. Já mám plně taky 20. Počítám, paprchává. Klas, děkuji. Děkuji za sdílení. Na 85. místo děkuji. Děkuji za sdílení. Můžeš se vrátit do kanálu, když vyleješ, chceš jinak něčit. Lidi, dáme 4000 lajků. To vidí. Dobrý promiň. Ne, je to dobrý. Ček moje neci, co to řekla jednou. Řekla bych, jak se chodnáš, to bylo častých. Takže to Zlato, ano. Chceš ještě najít pití? Ne, děkuji. A musíš pít. Nechci teďka. Jsem ti chtěla něco udělat. No. Co máš nejradši na jídlo? Lazaně. Jak můžeš? A to myslím dobře. Můžeš pásko. Dobře. Lazaně mám nejradši. Davide, díky, díky. Davide, díky za činky. Děkuji za motivky. Děkuji a budu se cítit na nabíječku. Budeš se mít stringovat ložnici. Musíš podležit postel někdo. Ti říká pravda. Postel určitě nepůjdeš. Pánka, děkuji. Poslal žádosti. Lamuel, děkuji. Napíjel, očte. Než pojí všem. Čekám na pondělí, kde je autoškola. Lindo, děkuji. Prasečko. Kde je autoškola? Jsi dělala. Ne, tak jak se auto. Bálo, děkuji za ruži. Určitě. Nás učili. Čteš ty, já čtu ty komenty. Já ti typacky navážu, pro vás trošku si sám, ano, ano. Navážu, jo? Tady mám do třeba pacičky. Jo, navážeme pacičky. Molková, děkuji za vodu, děkuji moc, Molková. Navážu pacičky, jo, z toho ano. Proč je u tebe spokojená, nevím. Jdeš mi tady nebo ten, že to těžko vůbec. Dobře. Tak, návážeme pacičky, šmolíku.
Davide, díky moc. To mastičko nesmíš potom olizovat, zlato. To nesmíš potom olizovat. Ano? Ne, tak jednoduchý. No, to jako díky za volbě. Na Superzone koupila, nebo v T-Center, nebo je to jedno z toho. Ještě mi ten na holku. Nebo když si to organizovat. Já to s tebou myslím. Ale Hanzi, ty se opravdu se děkuji. Nevolizuj tu mastičku. To nemůžeš. Proč? Možná. To nesmíš olizovat. Jakub. Nech to zaholit. Víte, Jakube, ty chodíš k tomu. Ke Krokovi, víš? Nech to mastičku zase, děkuji, děkuji. Jakub, univerz. Co to tak? Co my ti chceme pomoct, nevím? Jdu pasku. Já jsem tady navazala ještě tady. Anet, děkuji za odběr. Ještě zadní nožičky. Lukáš, jednu pacičku. Jakoby pošle univerz, ať se Adela pošle univerz, mě nikdo nepošle lidi, to tady nemusíte psát. Nevalizuj si tu pacičku. Druhou pacičku máš ještě. Lásko, jdu si dát nabít telefon, ale budu stát, jo? Ne, pojď si dát se mobilíčku, tady prodlužovat. Tak já potřebujem, ale... Ej, doufám, že se mi to nevypne. Mám 1%. Kde? Děkuji. Ano. Ano, lásko. Lidi univerzní do nepošle, tak to tady nepíšte. Pavlíno Koupko, děkuji za další odběr. Tak co mám, jestli mám odběrat? Má dneska. Tak, to nám stalo a je to. Ať já nezakázala kložnice, ale... A než jsi to budeš bolisovat, tak já mám pečenku. To si nesmíš bolisovat, tu mastičku. Ale kapu ti ouška ještě. Přesnou dítěti, pomoc já vím. Niky, děkuji. Čauky, Norby. Čauky, kamaráde, zdravíme na Slovensko. Jako přátel, jak kluk, jako si ty. Tak jako na očka, vyčistíme očička. No ty kapičky, počkej. Díky si fajn kluk, pošta. Ne. Deníčky, Jakub už tady není. Já vám tady dám sledování. Neboj se, ten propisky, to mám to. Nějaký lékárny, ale teď mám zjaký. Takže to je prozdravé uši, pojistka, no. Tak, tak je to vidět. Aby to nevykrklo ven. Nesmí to být vytýc ven. No, kdyby to kápo na ruku. Ano, Majo, povídám. Nech to, co ti děkuji za srdce. Chybí ti jiské v očích. Proč se poklepáváš? To je prozdravé uška. Prefra, já jsem dneska takový unavený. To si dává pejsku na kočička, Veliko. Aspoň to dneska prohraje, no. Já se bojím, že jo. Nebo jenom proxy, Veliko, asi počkej. Ukaž druhou už. Nech to. To nesem si pejsku udělat. Jako mý peníze, jak bych si sadil na to, že spáta prohraje, no. Ne,
Lidi si čistí štědíčkama a pejskové mají takovýhle kaločky. Chce se zprávat se psom? Ano. Máš sazenou? Ne. Já mám peníze. On nechce ani sázet. Protože pejsku se nesmíš na štědíčku. Škoda, že nepustí. Chtěl bych mohl jít na fotbal, ale já nechci. Tady jdu počasí, nepůjdu na fotbal. No. Pobeš, líbíš. Chci ano. Mí jedna. Baník. Mám takový baník, ty vole. Pošli bez pozdraví Oška. No, pokud se dělá. Teď ještě udělám kočička. Pojď s tebou se baví, jak se mám na těma. Pejsi. Ale Riky, já jsem se dávám toho tvýho na ty uši. To kápoj na ruku. Napíš, až mi pokecáme. Víš, že to Oška. Nevím, jestli chci s někým psát. Cože? Ale to jestli napíšu. Jako komu? Nevím, někomu to nějaký, já nevím ani jak se jmenuje. Jako nějaký holce? Jo. Napíšu, když jsme minule, jak jsi mohl na fotbal. Jsi svobodný, tak si dělej, co chceš. Viděl jsem minule, jak jsi mohl na fotbal. Pracovat chce a být. Holce. Ano. Když spolu nejsme, tak si můžeš dělat, co chceš. Hm. Co jsem mi konec toho? Nehovoříte, že to všechno. No to je napevný čo, jste viděli. Tak to tak na videu vidět. Přesně, svobodný. Svobodný. Počkej, když jste no tak přijdi. Už to je trochu slušný, aspoň. Jde u mě. Až začneme, tak se budeš živit. Jak ty, tak já. Ty se budeš psát s holkou, tak já s klukem. Tak ti nikomu nezakazuju se psát. Protože ani spolu jsme, tak mi nemáš co zakazovat. A nic jsme pronajmu, takže mi nemáš co zakazovat. Máme dvou uličníků. To máš pravdu, no. Musíš to tahat z toho. Zlatou. Ano. Ať já nebudu stát v cestě. Může být tam nějaká chvilku hodná? Já tě nebudu stát v cestě. Nedělej to. Lásko, takový to fakt ale zničíš. Tak to netahej. Čeho, ještě mám fakt dost. Zatáhni. Děkuji, máš jenom. Tam bude. A vidím sám, že se na to nechceš. Chce, a ty tam nejsi ani. Tak sorry, že se starám o svýho psa. Čovo? Tady dopršovat, aby se udal dolo. Tak mi to pošli. Děkuju, ale. Sorry, že se prostě pozvat nebudu. Děkuju za léky. Ahoj, Žana. Lulu, děkuji. Děkuji za osvědčkování. Anžula, děkuji za osvědčkování za odběr. Ale děkuji za odběr. Pošleš mi žádost? Já vím. Děkuji za ty lajky. Ke zvíře všebeče máš nejradši psa. Lindo, děkuji za srdce z prstu. Malá Andrejka, děkuji za osvědčkování. Už budeme mít 900 členů týmu. Zase tě tady na IG připojím si pozvím. Windows, ahojky Marlen. Děkuji za miluji tě. Děkuji, děkuji.
A jo, třeba o 1000 lidí, no, hezky, no. Já, Benko, děkuji za další vodbě. Jste blázni, dneska jsem vodběma. Místa. Děkuji. Všichni stejně při tobě, děkuji. Ten s vínem nechci. Já jsem dneska takový unavený, jo. A to jsem spal jako i dlouho. Lucy, děkuji za osvědčkování. Sám sobě pánom, děkuji. Anulku, děkuji. Děkuji za kurel, jo. Takže když někomu berete pastu, děkuju, Hany. Hany, hajte za ručičku. Vlastně pastu píču, oni se spadli se ručičku. Já chvíli mi padnou ke světlíkování. Když jsem vás spala taky. Děkuju, Petře, za ružičku. To se myslíš. Děkuju za ružičky stále. Tak to je vlastně. Děkuji za lajky.